podcasty nás spojí jemné svaté rouhání, bych to nazval. Já jsem měl období, kdy mě jako urážení lidí bavilo. A já jsem vůl! Vždycky řekne, Davide, mám tě rád. Ale. Jo? Jak vlastně vy vidíte Boha? Stačí ta láska úplně. Nic víc než ta láska. Třeba církevní autority, oni tak jako by chtěli mít ty lidi tak nějak jako by starovitější. Tak zase takový panděro nemám, ne? Tak to nemyslím. Zvykneš si na to, že uděláš takhle prstem a to lidi si sedne. Ale... Tak kdo má, kdo tady má teda telefon, teda? To budu já, no, asi. Ale já mám... Tady byl rozkaz, jmenovalo se to letadlo, já nevím, jak jako to by... neměl dát, to letadlo. Poletíme, letadlo, ne, kurňa? No, letadlo nefunguje na budíček, víš?